Práce s Mustem je nikdy nekončící proces. My jsme zase, abych to uvedl, nějaký kontinuity. My jsme na jaře v jarní části sezóny jsme dělali hodně bodů, neměli jsme úplně kvalitní hru, s kterou bychom mohli být spokojeni my ani fanoušci. V letní přípravě jsme chtěli hodně zapracovat na líbivosti naší hry, na kreativitě naší hry. Myslím si, že se nám to povedlo, že hra Sparty šla v průběhu podzimní části v tomto ohledu výrazně nahoru, ale samozřejmě je tam ještě prostor pro další zlepšování a to je právě úkol pro nový realizační tým, aby zlepšování, které nastalo v průběhu podzimní sezóny, aby pokračovalo. Na Ukrajině, odkud jsem přišel, tak tam jsme taky každý zápas museli vyhrát, takže já si myslím, že ten tlak tam byl taky a že to bude něco podobného. Rád bych si zahrál evropské poháry a Sparta má tyto ambice, takže i proto jsem se rozhodl přijít do Sparty. Určitě je tam plno kvalitních záložníků, i co se týče v obraně, teďka navíc Hušbauer se dobře rozehrál, ale já se konkurence nebojím a budu bojovat a uvidíme, co to přinese. Co myslíte, že nejvíc rozhodlo o tom zájmu Sparty, vaše vystoupení v kvalifikaci o postup na mistrovství Evropy nebo na šampionátu, nebo to, že prostě jste byl famózní v brance Viktorie? Tak já nevím, to byste se asi spíš museli zeptat trenérů a tady realizačního týmu, že? Já věřím, že to nebyl jenom jeden zápas, ale že to byla taková ta moje práce, nejenom třeba za ten půl rok vize, ale i ten minulý rok v druhé vize ještě na Žižkově. No, přesně tak, že na Žižkově jsem byl zvyklý třeba na 5-6 střel za zápas a tady to třeba budou 2-3, takže já teď musím pochytat, takže ten tlak bude větší a bude to o tom, jestli tu chybu udělám, nebo si s kluky podržím a zachráním to, co tam na mě projde. No. Tak samozřejmě Sparta je nejvíc a myslím si, že teď můžu být akorát rád, že ten přestup do Grášepu nevyšel.